A zdravím tady u dalších zprávách youtuberských. Putin je lhář. Rusové protestují na podporu Navalného. Přes 1000 lidí bylo zatčeno. Blatný dostal druhý dávku vakcíny. Skoro jsem o tom nevěděl, psal očkování. On nevěděl o tom, že vůbec byl očkován a necítil absolutně nic, tady jsem se dočetl. Selhali jsme, švédský premiér přiznal chybu, strategie vlády v boji s covidem. Taky to zajímavé. Švédsko je v koronavirové krizi. Taky zajímavé. Konec zamlžených brýlí. Britka sklízí ovoce za jednoduchý fígl s rouškou. Zajímavé. Taky velmi zajímavý. A to je asi pro dnešek z aktualit vůbec zpráv všechno. Půjdeme se podívat na další zprávy a to je o sportu. Jdeme na sport. Skvělý sjezd ledecké zastavili síť, pád odnesl zkrvavený obličej. Měla skvělé rozjetý závod, ale nakonec česká lyžařka Ester Ledecká skončila v sobotní sjezdu v Crans-Montaně. Docela zajímavá. První závody a hned medaile. Samková si z italské Chejze verze bronz. Hokej se změnil k horšímu. Nechápu, že na něj chodí tolik lidí, mini ruská hvězda. Zajímavé. A to je asi o sportu všechno. Jdeme na počasí. Jdeme na počasí. Máme tady Prahu, to je 3 stupně, pak tady máme, a je zataženo samozřejmě, pak tady máme Plzeň, 2 stupně, a tady máme Ostravu, která je oblačno, déšť, zataženo, vůbec celkově Zlín je zataženo, a to je asi pro tyhle srážky vám tady ukážu i obrázek, že tady jsou pro dnešní den všude zataženo a málo stupňů. Většinou oblačno je, jak říkám, v České Budějovice a Ostrava. Takže se mějte u příštích zprávách.